Krajicek. Dobrý den. Dobrý den. Prosím. Tady máte autíčko. Děkuju. Jste si měl s tím hrát? Jú. Co to umí? Úplně všechno. Má to převodovku. Aby mi to tady nepřejelo tu bestovku. Jak převodovku? To je těžký. Dobře, musím říct na začátek. Miloš Křeček, největší sběratel lega na světě. Je to tak? Tak, to je všechno. A... ne, kolik máte ve své sbírce modelů? No, dá se říct kolem 10 000 už. 10 000 modelů od modílku až po... Takhle, tohle je jeden z nich a to je druhý z nich. No moment, tak to musíme začít, to vypadá starší o něco. Tak tohle je starší asi než my dva, skoro dohromady. Dík. Jsou takový... Hned se cítím mladší. Říkám dohromady, dohromady. Jo, tak. Takový hrací kosky. Ano, to je první Lego? To není úplně první, je to z roku 48. No. Ale je to dřevěný. Můžu? Jasně. Opatrně, je to dost drahý. Kolik? Takovýhle kousek 25 000. Čeho? Korun. Korun, dobrý. No, ale to je spoustu peněz. Jo, no jasně, to jasně. A tohle? Tohle tak 15. 1000 korun. Ale teďka. Jo, a mezi tím je ten rozdíl tedy kolika let? Tak 48 a 2017. Kolik to je? 65. A jak vás to napadlo sbírat? Lebo takhle, vidíme, můžu takhle nechat tady autíčko? Jasně. Je krásný. Tím asi rodiče, když jsem byl malej, tak mi dávali to Lego, že jo? A když jsem... Moment, co dělali rodiče? Tak pracovali hodně. Takhle, tak bylo, říct... bylo to za Komančů, no. Takže vždycky si myslím každý rok tak jako vyšmelili někde dvě Lega v Tuzexu, nebo... Jo, myslím, nějak to Arabelo, jako, že by Lego. To není jako, že bych dostával každý měsíc Lego, ale tak jednou za ten rok nebo dvakrát jsem dostal Lego. Já myslím, že my se můžeme podívat na to, co máte ve sbírce, že tam jsou nádherné kousky, ale potřebovali v vaší spolupráci a trošku to okomentovat. Určitě. To jsme viděli, to je tedy... A to jsou ty kousky, co jsou tady, ty krabice. Nejstarší set, který je vystavený v muzeu. To znám, to je Zvězdných válek. To je Zvězdných válek, Falcon. Takový předchůdce návštěvníků, jako. Teda ve světě byly návštěvníci, bylo Hvězdní války, my jsme měli návštěvníky. S Tádou Patrasovou. No. Přímě řečeno, jako ve Hvězdných válkách nikdo nic moc nehrál. Ne, to bylo strašný. To je strašný. Tohle je taková legendární stavebnice těch Hvězdných válek. Ano. To je Lego, který se vlastně vyšplhal nejdráž úplně. Nejdražší. To je úplně nejdražší tovární set, který byl jakoby vydražený. Ano. Za 15 000 dolarů v LA. A už nikdy potom, ani předtím, nebyla cena za stavebnici tak vysoko. A podívejte pak... se, jestli to nemáte doma náhodou. No na půdě, když to máte, je to dobrý. V krabici, nerozbalený. No samozřejmě. Jasně. To není na hraní. To... Jo, jsem zapomněl, že Lego by mohlo být na hraní. Jo, ale to je té továrnice, tohle to vymyslel. Tohle je klasický, jo, a tohle to už vy si stavíte, tovární jakoby, set. To už nevyrábí. Ne, tohle už nevyrábí firma. Lego, tohle je zrovna Národní divadlo, z jedné strany pohled. To je neuvěřitelné, z čeho jste to postavili? Se staví tak, že se koupějí komponenty a dá se to dohromady. No, vám to nebudu ani popisovat, to je na dlouho. Co dál jste, jo, a tady je Národní muzeum. Národní muzeum. To je taky postavený teda z jiných krabic? To je taky, to se dělá tak, že se rozebere třeba 50 stavebnic. Moment. Vybere se z toho ten dílek, který je potřeba z těch 50 stavebnic, no a postaví se tohle. Na kolik to vyjde, když rozebíráte 50 stavebnic? Tolik peněz nevyděláte ani za rok. Děkuju. A... To byl. To je strašný. To se vyplatí. Jo, zlatý Mr. Panáček. Gold. Takový zlatý panáček. Ale jste se ptal na to nejdražší. Tak samozřejmě tohle je nejdražší figurka, která v historii Lega je asi k dispozici. Nevím teda, za kolik byla vydražena, ale je z roku 2013. Doktor Hladinký. Lego jich údajně dalo do takových těch minibalíčků 5 000. A když byl asi v roce 2013, jsem si to chtěl pořídit, tak cena toho byla zhruba 500 euro. Moment, a prodával jsi to původně za kolik? Za 79 korun. Za 79 korun. A to byste museli mít štěstí, to je jako loterie, los. Stíráte furt nic. Jo. Tohle rozbalujete furt nic. Jasně. Takže vám nezbyde, než si ho koupit. Za 500 euro. To jsem říkal, že je drahý. No to je. Že si počkám. Ano. Počkal jsem, dneska už stojí 5 000 euro. Takže kdybyste někdo měl zájem, scháním sponzora, který by vykoupil
Mistra Golda. Jo. Zlatýho. Taky se podívejte, jestli nemáte doma. Třeba takhle jde v kapse nebo tak. Za 5000 euro. No to je nádherný. Nemám doma. No, mimochodem, ale tak to musí být... Já bych vám dal volný stupenky, kdybyste ho koupil. Jo, když vám ho koupil, dostal stupenky. Na dlouho. Kolik je cena stupenky u vás? Tak o nějakých 100 korun do 500 korun rodinný vstupný. A já mám koupit Golda za 5000 euro. No tak budete moct chodit každý den do konce života. Si ho tam prohlížet. Zdarma. Si ho koupím pro sebe, otevřu si vlastní muzeum. Ale... Ne, je pravda. Neuchrém, tak my jste do toho musel dát obrovské peníze. Z čeho jste to sponzoroval? Není to tak. Nestálo to tolik peněz, protože ta sbírka vznikala vlastně od těch 5 let. Vlastně ty lega se dochovaly, ty rodiče měli už tenkrát přehled a schovávali to, ty stavebnice. Takže vlastně já už 15 měl třeba 50, 100 stavebnic, to nevím přesně. A vlastně už, když jsem chodil do učení, tak lidi chodili do restaurací, utráceli prachy za pivo, kamarádi a to. A já kupoval lego na burzách a tak dále. A třeba... Tadle jste měl veselý život? Měl. Tadle stavebnice jako se dá koupit v Dánsku na nějakém tržišti za 500 korun. Jo. No ale musíte mít velký štěstí a musíte hodně hledat. Já mám šikovnou manželku a ona má ráda ty bleší trhy, jak to vždycky hledáme a najdeme. Rozumím. Perfektní, rozumím. Perfektní. Ne, ale vy jste, pokud vím, vy nejste profesionální legista. A... Nejsem, určitě ne. Se ptáte? Ano, co jste normálně profesí? Normální profesí jsem se vyučil prodavačem, řezníkem. No, to je dobrá profese. V souvislosti s legem? Ne, jako myslím, dobrá profese. Ne v souvislosti s legem, ale je to dobrá profese. No je pravda, že jste v ní byl velmi úspěšný. No tak jsem trvalé, doufám. Dobře, ne, tak ale myslím, že už to mají dneska děti. Ale kolik jste otevřel řeznictví? V Praze 10. Ano. A továrnu na párky. Továrnu na párky máte. Ale tak to není jenom moje, to je, mám za otce. No tak nejste jediný, kdo tady má továrnu na párky, to je jasný, ale... Ale... Mám šikovný děti. Oni, jo. Oni to jako se o to podělej a oni makají. Už to vedou samozřejmě. No vy jste taky levakával, já vím, že jste stával ve 3, ve 4 ráno, abyste prodával párky a vyráběl. A dneska stáváte ve 3, ve 4 ráno, abyste stavěl lego. To je přeci nádherný. Stávat no ve 3, ve 4 ráno. Já to říkám dětem od té doby, co se narodili. A oni tomu uvěřej a vstávají za radostí. Jasně, ale potřeba... oni nestaví lego. Ne, oni chodí do práce. Ve 3, ve 4 ráno. Ano. To máte jako pekaři, taky musí vstávat, aby byli v 7 ráno čerstvý housky. Tak my, řezníci, musíme nějaký vstávat, aby ty naši zákazníci měli prostě ráno to maso nakrájené a na těch školách, aby měli ty kuchařky z čeho vařit a tak dále. Chápu. Myslím, že si ten Felix s tou Aničkou nevybrali špatně. A myslím, že nestávají ve 3, ve 4 ráno. A my zase chodíme brzo spát. V kolik? V 9. V 9, takhle. No dobře, ale tak vy do dneška skládáte, kolik hodin denně skládáte, stavíte? Minimálně 2 hodiny denně, ale většinou je to tak 5-6 hodin denně. 5-6 hodin denně stavíte? Ty 2 hodiny denně jsem si dal jako normu, že to musím. Jasně, takže jako Vladimír s činkama, tak vy 2 hodiny denně. Jasně, podívejte se, jaký mám palec. To je z toho, jak furt mačkám takhle to lego. To je artroza, ne? No to je z toho lega. Vy máte vykloubený... No jasně. Kvůli legu? No. To je nemoc povolání. Možná se stane, že prostě... A to vám lidi jako říkají, z čeho to máš? Od lega. No, tak jako, helejte se, dnešní generace, ta to má ve 30 let z mobilu. Koukejte na mladý lidi, jak už se jim dělají ty palce. To má jak furt jedou na těch mobilech. Že? A já furt jedu ty kostičky. Jsou miliony kostiček, co jsem poskládal. Jo. No a je fakt, že jste na to musel postavit muzeum, to chápu. Tak jsme s manželkou jeden večer leželi a ona mi říká, tady se nedá užít, to je strašný. Musíme odevřít nějaký muzeum, jak jsme odevřeli muzeum. Jedno. Ne, víc. No ne, začal jste jedním. No jedním, ale tak ty modely furt přibývají. Že jo, mě dneska lidi posílají zadarmo ty sety z celého světa. Prostě mě berou jako sběratele, takže já jim za to pošlu volné vstupenky, oni pošlou nějaký model a tak dále. To funguje, celosvětový takový výměnný obchod. Dobře, a to dáváte do muzea, první to už je plný? První je plný, druhý je plný, třetí je plný, čtvrtý je plný, pátý je plný, teď čekáme na 6.
Moment, ale máte ve zvláštních městech v Praze, to chápu. Ke každému mám takový osobní nějaký vztah zajímavý. Chápu, Špindlerův plín, tam se dál. Závodně jsem lyžoval, táta tam se mnou jezdil celý dětství. A Poděbrady? Poděbrady, kamaráda tam operovali se srdcem, tak on tam, jsem tam za ním přijel dvakrát na objev, říká, myslím tě, tady nemám kam jít, můžeš tady otevřít muzeum. A jsme tam otevřeli muzeum. Kde ještě? V Kutný hoře. Chápu. A máme chalupu 100 let, tak jsme si tam pořídili muzeum. No dobře, ale tak já bych otvíral muzea, tak Prahu chápu, ale pak proč ne třeba Brno, nebo bych bral... No, když se ptáte na to Brno, tak to je složitý. Já do toho nechtěl zamlušovat, jako, ale teda... Tak, já se napiju. No, já jako čistě logicky takhle. Jsem myslel, tak velká města otvírám. Takhle, hlejte se, za mnou si lidi přijedou do těch muzeí, protože prostě to je paráda, to je prostě nádherný. No. To je prostě to Lego, to je fantastický. A tak jsme přijeli jako nadšený do toho Brna, protože tam někde ve okolí, to jsme ještě neměli v Jeseníku muzeum, tak si říkám, tak jedeme na tu Moravu a bude to super Brno, velký město, fajn lidi. Tak teď jsme tam našli teda několik těch prostorů, s manželkou jsme se tam ubytovali v drahém hotelu, aby jsme jako nadechli tu atmosféru, ty číšníci vám něco řeknou a kuchaři a to. A my jsme tak jako tam byli, povídali, tak víkend dobrý, to jsme se bavili s těma číšníkama, akorát to bylo perfektní, fajn lidi. A představte si, v pondělí jdeme na úřad, na tom ohromném náměstí, teď jak se jmenuje, jestli nemůžu vzpomenout. To náměstí Svobody? Ne? Svobody. Náměstí Svobody, mám pocit. Ano. Tam je to samý billboard, reklamní poutač, ty Ačka a takový. A tak si říkám, tak našli jsme tam krásný prostor v pasáži. Říkám, hele, tak ale musíme tady dát nějakou reklamu do toho prostoru na to náměstí. A říkám, tak to není problém, tady všeho je, podívej se. Tak jsme si našli toho správného úředníka, přišli jsme tam. Říkám, dobrý den, mladá paní, zvesela pěkně, se usmíla, jako dáma ve středních letech. Co chcete? Já říkám, no, helejte, se mám takový podnikatelský záměr, blablabla, mám tady 4 muzea, tady bych chtěl 5. otevřít. S legem, hezký. To je dobrý, no a co po mně chcete? No potřebuji vědět, jestli tady v tom prostoru byste nám povolili nějakou reklamu, nějaký poutač, viděli jsme na tom náměstí, že jich tam máte spoustu. Paní se tak zarazila. To všechno budeme rušit, nic nepovolujem. Tak jsem se zamyslel, říkám, děkuju, naschledanou. Tak jsme naložili ty kufry do toho auta a šup do Prahy, zpátky. A pak jsme popojeli do Jeseníku dál a tam to bylo lepší. To není nic proti Brnu. No, ale tak říkám, proti Brnu to nic není, ty lidi tam jsou skvělí. To je jako já mám spoustu kamarádů v Brně a jsou to fajn lidi. Jo, taky říkal, že má spoustu Spartanů kamarádů, já nic tady nestám, jasně, že? No jasně. No já vím, jestli to tady dneska vypráví. No a mimochodem, děti jsou taky jako máklí do děti dánské tak věc. Trošku jsou postižení. To znamená? Tak furt stavěj. Ty, no. Ale ono to přejde, že jo, přijde ten pubertální věk, takže prostě tati Lego, no co, jako. No ale oni se, jako, jsou takový chytřejší, než jsem byl já. Oni zhruba ve 12, 13 přestali stavět a já jsem jim furt dával ty stavebnice. Víte, co oni dělali, hajzlové, ježiš, pardon, malí, oni si je schovávali nerozbalený a kolem ty 20 za mnou chodí, kolik dáš? A vy jste vykupoval? Já samozřejmě vykupoval, děti potřebují ve 20 peníze, že jo, tak jsem jim trošku pomáhal, jako jsem jim zaplatil něco za tu stavebnici. A vy tady máte manželku? Mám. A nešla byste to nám říct, jak se žije tady s panem Legem? Dobrý den. A můžu... Mám... No ještě si tady, jen si to vyslechněte hezky od ní. Já, že bych šel dál, kdyby náhodou jako nějaký incident. Tak to se tak domluví potom doma, ale prosím vás takhle, když jste k němu přišla domů poprvé, když vás pozval, ten byt vypadal jak? Ten byt vypadal tak, jak vypadal potom dlouhá léta ještě stále a donutilo mě to pořídit si pevné boty, protože... Jo, máte takový antilegový. Protože byl plný kostiček, na které se šlapalo pořád, takže... To strašně takže, bolí. Takže přesně tak. Takže u nás se nosí pevné boty. No a jak vás zblbnul? Zblbnul mě na jiné věci, než na Lego to. Řeknu pravdu. Chci se jenom zeptat, kam jste jeli třeba na svatební cestu, ale možná mi napadá odpověď. Já myslím, že bez vší pochybnosti je to jasné. Do Dánska, na bleší trhy. To jsem já neřekl dopředu, samozřejmě. Jsem tajil, že jedem na pěkný výlet do Dánska.
No a zase jste ji nevzal do Legolandu, takže to aspoň bylo takový úctivý. Ten Legoland je pro děti. Takže vy jste chtěl romanticky okouzlit, takže jste jeli na Bleší trh a tam jste hledali kostičky? Hledali. A vy dobrovolně jste hledala kostičky? Já ráda ty Bleší trhy, to tady manžel nelhal. Ano, ráda. A jak to zvládá tady? To Lego musí být úplně všude. No, je úplně všude a proto vznikla muzea. No, ale vy z toho umíte udělat jako lecos, nutno říct, no, z toho Lega. Úplně všechno. Lega se dá postavit úplně všechno. Třeba kdyby portrét nějaký. Protože já vím, že vy máte v muzeu portrét Dominika Haška. Jo. Krásný. A to jste sám jako? Jo. Na to není zas tak složitý. Jasně, to nebudu to vysvětlovat tady dlouze, ale dá se to úplně v pohodě. A právě vznikla inspirace a vzniknul ještě jeden portrét. Tak jeden jsme ještě vytvořili. Ano. A kde bychom ho mohli ukázat? No ukažte. Takhle, jo. Ukaž. To je náš závěs ložnice. Jo. Jo. Hezky. Hezky. Mico, když jsi teda vyhrál tu Ligu mistrů, udělal jsi nám všem radost. Tady je ušatej pohár. Jo, ale to je ono. Manželé Křečkovi. Děkuju. No, já vás jenom... Miloš Křeček se svojí paní legisti. Dobrý. Děkuju.